a dala bych slovo Tomáši Vokounovi z akčního spolku Nezaměstnaný. Všechny vás tady vítám. Máme prý nejlepšího ministra školství. Ministr financí je dokonce nejlepší v celé východní Evropě. Škoda, že se nepřipomínají zásluhy ministra práce a sociálních věcí, o kterém si myslíme, že jednoznačně nejlepší ministr na světě ve všech váhových kategoriích. Zvládá nádherně kouzlí se statistikami nezaměstnanosti, takže měsíc co měsíc vypadnou ze statistik 20 000 lidí, kteří stejně nenašli práci. Aby tomu přidal na rychlosti, vymyslel, že se nezaměstnaní budou co dva dny hlásit na poštách. Mimochodem, tohle opatření zaplatil z Evropské unie s 15 miliard na politiku zaměstnanosti. Aby pošle přetížil, tak vymyslel sociální karty. Kdyby je skutečně zvládl rozdát 3 milionům lidí u nás, tak by přihrál největší zakázku finančním ústavům. Být to nějaký finanční poradce, tak by si s ně zasloužil tučnou provizi. Buduje mezigenerační solidarita a soudržnost. Nejenom, že nechá 50-leté nezaměstnané živit jejich 80-letými rodiči, ale a naopak, když důchodce nemá na zvyšující nájmy, tak velice sociálně citlivě jim poradí, ať jdou bydlet k dětem. Měli byste si být vědomi, že ministři jsou našimi zaměstnanci a stejně tak, jak jednoduše a snadno rozdávají výpovědi nám, tak by se měli dát výpověď jim. Nicméně je jasné, že to všechno nevyřeší. Bylo teď slyšení v poslanecké sněmovně k petici, demise vlády nic neřeší, chceme nové volby. Zúčastnilo se ho přes 10 organizací, včetně akčního spolku nezaměstnaných. Zástupkyně vlády Karolina Pík, která měla povinnost být přítomna, nepřišla. Ale řekněme si to otevřeně. Ani nové volby nic neřeší v případě, že výhra bude záležet na tom, kdo ovládá média a kdo platí se do volební kampaně. Můžeme mít znovu Bakalovou koalici dřív, než si myslíme. A proto vezměme si naspět moc, která nám náleží.